Čau, asi před 3 měsíci jsem točil video, kde jsem dával vajíčka do Coca-Coly a potom do octu. Zkoušel jsem, jestli to s těmi vajíčky něco udělá a možná si pamatujete, že aspoň ten ocet udělal to, že ta skořápka, dá se říct, úplně vypařila a vajíčko bylo takové gumovější, skákavější. Sice ano, nakonec se rozbilo, ale nechci to úplně tady říkat. Pokud jste to video neviděli, určitě se můžete dole v popisku podívat. Každopádně dneska jsme si řekli, že vyzkoušíme něco podobného. Ano, opět to budou vajíčka. Tentokrát to bude 5 vajíček, které rozmístíme do různých tekutin, kapalin. Uvidíte sami, co to všechno bude, to vám za chvilku představím, ale sám nevím, jak to dopadne. Každopádně bude to jako minule na 24 hodin. Dneska to tam dáme, zítra se na to podíváme, jak to vypadá, takže pro mě to jsou vlastně dnešek a zítřek, pro vás je to pár minut videa. Takže doufám, že si toto video užijete, dejte mi like, pokud vás tyto experimenty stále baví, dejte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte, já už beru kameru do ruky a jdu vám představit ty jednotlivé, řekl bych i možná pochutiny, tekutiny a jdeme na to. Jak už jsem říkal, mám připravených celkem 5 věcí, jdeme se na ně společně podívat, už držím kameru v ruce, já to otočím a hned první vám představím. Jako první tady mám citronku, neboli takový citronový koncentrát, asi všichni víte, co to je. Zajímá mě, když to vyleju do skleničky a potom do toho dám to vajíčko, jestli to s tím vajíčkem něco udělá nebo ne. Pro porovnání tady mám i citrony, samotné citrony, ze kterých se to pokusím nějak tu šťávu vytlačit a uvidíme, jestli to bude mít třeba nějaký rozdílný efekt než ta samotná citronka nebo ne. To mě taky celkem dost zajímá. Jako třetí tady máme takovou lahvičku Domestosu, asi všichni víte, na co to je, je to na čištění WC a to mě nikdy nenapadlo něco takového udělat, ale řekl jsem si, mám to doma, tak proč to nevyzkoušet. Klasické bělidlo, například na bělení prádla, jak je tady přímo napsané, je Savo. Se Savem už jsem taky dělal video, kde jsem tím bělil, dá se říct, dělal vlastně průhledné tekutiny z různých barevných pití. Ano, šlo to celkem dobře, taky budete mít odkaz dole v popisku, pokud si ho vzpomenu, abych ho tam dal. A ano, to mě taky zajímá, třeba to udělá něco takového, že to tu skořápku úplně odbělí, ale nebudeme předbíhat. Poslední, co tady dneska mám a co vám ukážu, je tento Listerin, takový ten typický, no ono to vypadá na kameře modře, ale ve skutečnosti je to takové zelené. Samozřejmě víte, co to je, je to ústní voda, používá se to většinou po vyčištění zubu, aby to vydezinfikovalo a zničilo všechny bakterie. Takže možná to trošku změní barvu to vajíčko a skořápka bude modro-zelená, takže uvidíme, jak to celé dopadne. Mám připravených 5 stejných zavařovacích skleniček společně i s víčky, protože minule jste říkali, že to musím něčím přikrýt, takže to těma víčkama přišroubuju, aby neunikaly. Žádné důležité, možná nějaké jako, no prostě, aby to fungovalo tak, jak by ve skutečnosti mělo. Každopádně, teď už si to tam jdeme nalít, jdeme tam dát ty jednotlivá vajíčka a uvidíme za těch 24 hodin, jestli to bude mít nějaký efekt nebo ne. Poslední, co jsem vám chtěl představit, jsou vajíčka. Mám jich tady 5, jsou to taková krásná vajíčka. Přidám si je na stůl a vlastně už vidíte v kompletu, jak to tady dneska vypadá. 5 skleniček, nožík, takový odšťavňovač nebo odcitronovávač a zbytek těch věcí. Každopádně já už si to tady teda vezmu si první skleničku společně s víčkem, asi do toho něco naleju a pak až dám to vajíčko, nebo možná v opačném pořadí ještě uvidím a jdeme na to. Jako první si otevírám citronku, úplně novou, no a myslím si, že bych to mohlo možná očroubovat, kdyby to šlo. Tady to oddělám. Bylo by to možná rychlejší, protože nepotřebujeme jenom trošku, potřebujeme ji hodně. To nepůjde, že? Zjistil jsem, že to odšroubovat nepůjde, takže to tady budeme dávat asi takhle, no. Budeme to muset celé vymačkat, takže až to bude úplně komplet, tak se vám samozřejmě ozveme, nebo to možná trošku zrychlíme. Už to tady krásně citronově voní, sice ano, je to trošku chemická vůně, ale i tak citron tam je cítit celkem dost. Vkládáme první vajíčko, opatrně. Rovnou to zadělám a zatím si to nechám tady bokem, pak to dáme na společný tác. Jako druhý jsem si zvolil tento WC čistič Domestos. No. Jestli to půjde oddělat, byl bych rád, ale nikdy to moc úplně odšroubovat nejde. Bohužel úplně to nepůjde, zase to budeme muset tam dávat tímto malým otvorem, jdeme na to. Ježiš, to je takové gelovité. Nevím, kolik tam toho je, protože není úplně nový. Vypadá to jak jar nebo něco takového. Asi všichni znáte. To
to zadělám, odložím a jdeme tam dát druhé vajíčko. Vkládám druhé vajíčko, opět opatrně. Ježíš, to tam, no, to bude zajímavé. Opět zadělám, dám tady a už vidíme. Doufám, že si to budu pamatovat, no, měl bych k tomu asi i něco napsat, ale nevím, no, já si myslím, že si to nějak pamatovat budu a jdeme na třetí věc. Jelikož si nejsem úplně jistý, že bych si to pamatoval, vzal jsem si fix a jdeme si to radši popsat. Takže tady toto první popíšu citronka, druhé byl domestos a ty další potom popíšeme podle toho, co budeme potřebovat nebo v jakém pořadí to potom bude. Savo, první nádoba, která má konečně větší otvor, takže to půjde, řekl bych, celkem hladce. Hravě, tento odbarvovač, myslím si, že takhle to bude stačit, rychle to zadělám. Dám do toho vajíčko, opět opatrně položit a zadělat, potom na konci si to popíšu. Předposlední tady máme Listerin, možná se divíte, proč jsem ještě neudělal ty citrony. Do toho vymačkávání těch citronů se mi vůbec nechce, tak si to nechávám úplně nakonec. Každopádně otevírám si Listerin, vleju to tam a uvidíme, jak to bude vypadat. To jediné bych podle barvy vlastně poznal. Protože to je dost specifická barva. Tak, to zadělám opět. Pokusím se vložit vajíčko. To bude krásně barevné. Zašroubuju, dám do řady a jdeme konečně na poslední, a to jsou ty citrony. Jak se to pokusím vymačkat a ozvu se vám. První krok je nařezat si tyto citrony na půlky. To doufám ještě zvládnu. Zatím tady vidíte pouze 6 půlek, 3 citrony, protože nevím, kolik jich bude potřeba. Jdeme to zkusit a uvidíme, když to pak vylejeme do té skleničky, kolik toho bude teda ve skutečnosti potřeba. 6 půlek citronů je vymačkaných a máme z toho zatím tolik šťávy, což není ani polovina, menší půlka této skleničky. Ještě tady máme 2 citrony, ale jelikož v kuchyni ještě mám další, tak pokud to nebude dostatek, ještě bych pro další šel. Takže já jdu pokračovat a ozvu se vám za chvilku. Po 5 citronech je stav následující. Je to skoro plné, takže bych řekl, že to stačí. Poprosím o detailní záběr, že jde vidět, že to je opravdu z citronu. Jsou tam ty pecičky a to je vlastně poslední, který dneska uděláme. Takže já to jdu zašroubovat, ještě dopíšu ty názvy a potom už budeme čekat do zítřka. Co mě zajímá nejvíc je rozdíl mezi citrónem a tou citronkou, protože na internetu jsem se dočetl, jak jsem to tak hledal, co by to mohlo udělat, nevím, někdy to jsou teorie, potom to někdy v praxi nefunguje, že by to mělo působit podobně jako ocet. Tím pádem tu skořápku úplně rozpustit a vajíčko by mělo být gumové až skákací. Takže doufám, že to vyjde a já jdu udělat už to, co jsem říkal. Vložím teda poslední vajíčko. Malem jsem na něj zapomněl, upřímně už jsem to chtěl zadělávat bez toho. Zašroubujeme. Položíme a jdeme to dopsat. Tady toto třetí bylo teda savo, Listerin, tady napíšu, je to moc dlouhé, jenom list a citrony. Tak, máme to všechno popsané, pokud se tak podíváme. Přesně tak, jak jsem to chtěl. Už jsme téměř hotovi, mám tady tácek, na který si to všechno dám, odložím si to tady na to místo jako minule a budeme čekat 24 hodin, zítra se vám ozvu a uvidíme, jaký výsledek to přinese. Dal jsem je na sebe, takhle to ve výsledku vypadá, je tady jedna zajímavost, pokud se podíváte momentálně na ten Listerin, tak krásně, ale opravdu krásně ladí s tím mým pozadím, které asi z některých videí taky znáte a hodně se mi to líbí. Každopádně asi si to dám dolů, ať nejsou na sobě, takhle to mělo vypadat jenom pro efekt a já už se pro dnešek s váma rozloučím a uvidíme se zítra. Takže zítra ahoj. Jsem tady teda po 24 hodinách a jdeme se, jak už jsem slíbil, společně podívat na to, jak vypadají ty vajíčka, které tady máme připraveny. Vezmu si celý ten tác sebou, předělám si ho tady na stůl a v nějakém tom pořadí, které si určíme, tak to budeme testovat. Co tady teda máme? Citronku, domestos, savo, Listerin a citron. Ten citron bych asi teda udělal úplně nakonec. Nejdřív asi vyzkouším ten domestos, což byl ten přípravek na mytí koupelen a tak dále. Vidíte, jak to vypadá? Trošku jako nějaký olej. No, moc se tam toho asi nezměnilo, každopádně jdeme na to. Musel jsem to trošku přerušit, protože jsem zapomněl, že abych nedělal úplný nepořádek, musím si donést lžíci a hadru, abych se mohl utřít, protože ono to nebude úplně OK. Takže beru lžičku, hadra mi tady padá, vyndám to vajíčko, jde vidět tady, že je trošku ulepené, ale jinak bude úplně stejné, asi ho nebudu ani nějak rozbíjet, nevím, jestli to uslyšíte.
tvrdá skořápka. Když to tady tak položím, by to bylo asi úplně normální a myslím si, že s tímhle vajíčkem ani s barvením se nic nestalo a nevím. Utřu se radši rovnou a tady jsme nějak neuspěli a půjdeme k druhému vajíčku, které bude v Listerinu. Jelikož jsem toho na tom stole měl hodně, tak jsem si to uklidil a jako další tady máme Listerin. Takže se jdeme podívat na vajíčko v Listerinu. Troufám si říct, že možná bude i trošku obarvené a opravdu ano, opravdu chytlo barvu. Sice jak vidíte tady už to zase mizí, když si ho takhle otočíme, tady není vůbec nabarvené, což se celkem divím. Ale opět, vajíčko má úplně stejnou konzistenci a asi by prasklo, kdybych to zkusil, nevím, jestli to mám zkoušet. Vzal jsem si tady teda na pomoc tuto misku a do ní to zkusíme dát, takže uvidíme, jestli vajíčko přežije nebo ne. 3, 2, 1. Ano, je to takové ústní vodové vajíčko, samozřejmě jenom ta skořápka se obarvila, jinak se s ní nic nestalo, nezměkla nebo něco takového, ani nevím, co jsem čekal. Každopádně jako další, tady máme savo a potom už budeme mít 2 citrony a ještě něco, ne, to už bude všechno, takže jdeme na to, jdeme na 3. vajíčko a tím je savo. Vypadá to jako, ani nevím co, jestli mléko nebo sádlo nebo něco takového, no nic. Je to savo, jak vidíte. Otevřeme si to tady. Vůbec nevím, co s tím jako, co od toho čekat. Vajíčko je úplně zvláštní. Tady vidíte, fuj, ale smrdí to jako nehorázně. Tady vidíte, že je to takové tmavší, tady je to světlejší. Aha. To vajíčko dokonce asi prasklo. Tak to je velmi zajímavé, to jsem nečekal, že to vajíčko samo od sebe vlastně za těch 24 hodin praskne, nevím, čím je to úplně uspůsobeno. Teď to vypadá ale sakra zvláštně. A už to jde ven, ten žloutek, no. Ale úplně nevím, proč to dělám tímto způsobem. A je to venku. No, a tady jsem ani nemusel teda zkoušet tu konzistenci, dejme tomu, té skořápky. Připadá mi to dost zvláštní. Co k tomu říct, jenom obarvené. Samo to prasklo, to jsem nečekal a my se můžeme vrhnout k tomu nejdůležitějšímu, teda aspoň pro mě, citron versus citronka. Takže už tady máme oba, citronka i citron. Jako vzhledově se celkem liší, protože tady v té citronce to vidíme, v tom citronu moc ne, je to takové kalnější. První teda vyzkouším tu citronku a to voní celkem příjemně citronově, možná bych se i napil, ale momentálně nemám úplně chuť. Vytáhneme vajíčko. Tak toto vajíčko už konečně vypadá nějak jinak, protože je opravdu hodně obalené něčím, nedokážu říct čím, a je o hodně, tak teď mi to připadá jako kámen, toto budu muset otestovat. Jo, je takové jako fakt jako těžší, vůbec tam ten žloutek s bílkem necítíme, takže vyzkoušíme test, jestli se rozbije nebo ne. 3, 2, 1. Nerozbilo se, trošku bych si ho otřel, ono to moc nejde. Ještě teda jednou, 1, 2, 3. Toto vajíčko je, řekl bych, nezničitelné, jo? I když ano, už tady vidím, se dá oddělávat ta skořápka. Takový obal, který, no tak to nechápu. Ono se dá vlastně celé odloupnout a je to v takovém obalu. Teď už jsem tady ten obal poškodil, takže opět by asi normálně, když to tady zkusím, normálně by asi vyteklo. No už jsem to úplně zničil, ale je to takové fakt tvrdší, jo, trošku, no nebudu se s tím už nějak piplat, nechám to tady tak a jdeme se podívat na ten poslední a to bude citron. Uvidíme, jak si vedl samotný citron, nevím, už to nebudu úplně zdržovat, ježiši, podívejte se na to z vrchu, jak to vypadá, tak tohle opravdu nepůsobí nějak přitažlivě. Jak jsem říkal, na netu jsem četl, že by to mělo mít stejný nebo aspoň podobný efekt jako ocet, takže by to vajíčko mělo být gumové, ale pokud to teda vyzkoušíme, tak si myslím, že to opravdu nevyjde. Opět, 3, 2, 1. No, tady ta gumovatost vůbec tomu neprospěla, nepomohla. Každopádně můžete namítat, Ondro měl si tam nechat aspoň 48 hodin, jako minule. Já si myslím, že samozřejmě máte možná pravdu, ale těch 24 hodin by mělo být dostačujících, aspoň v podobě toho octu to určitě stačí. Každopádně takhle skončil dnešní experiment. Nejvíce mi teda asi líbilo
vajíčko v listerinu, co se týče vzhledu, protože změnilo barvu aspoň lehce na modrou, a tímto bych asi ukončil dnešní experiment. Pokud se vám taková videa stále líbí a chcete i podobné, třeba s vajíčkem nebo s něčím jiným, můžete tady dát like, pokud ne, tak samozřejmě dislike, a to nějak pochopím. Pokud se vám ovšem toto video líbilo hodně, můžete ho sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky, a já za to budu moc rád. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček Family, a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra Vlček, přerostlé kuře, a u dalšího videa zase čau.